Čus, vítam ťa u nového weekly vlogu. Je tomu nejaký patek? Co weekly vlog nebyl, omlouvám sa za to. Ale mělo to pár jistých důvodů. A to je ten, že si hned řeknem, jedem na garáž, protože mě tam čeká. Doufám, že vyjedem. Počkat, možná. Oj, holka. Dobre. OK, takže dojedem na garáž. Máme sice na garáži, říkám si, proč se netočilo. A budem už teďka točit zase weekly. A tak. Takže za chvíli se vidíme, jedem na garáž. Tak, na garáž jsme se nedostali. Bal. Tak. Pamatuj se. Tak, na garáž jsme se nedostali, protože jsme spěchali. Máme tady svou Hana. Čau, Hane. Čauky. Máš pěknou bundu. Děkuji. Ty máš taky pěknou bundu. Díky, že? No. A už jsme tady u Peti Matušíka. Protože mu vezem nějaké díly na 92. A 2.3. že? Se veze 2.3. vezem 92 na elektřinu. Takže už se to blíží. My vezem Peťovi teďka poslední díly na lakovačku ještě. Takže se můžeme pokecat ještě s Peťou. Na garáž potom zajedem, protože to stejně musíme. A pamět, co se tam děje nového. Všechno si to řeknem. Jdem vyložit teďka ty věci. Sorry, že jsme ještě na tu garáž, ale Han byl urputný, je nějaká 15. Tady mám všechny věci. Běžbary, držáky, chránič na winter, sání a spoustu další věcí. Tam jsou napravnice, je toho dost. Peťa bude mít radost. Pri kolik toho je? Tak 8 a 8 dílů. Spíš to tak 18 a 18 dílů. Ale už to bude všechno. Úplně všechno bude ready. Pak to tam nahážem, udělá si kardan a je to. No já si myslím, že kámo do 2 měsíců to musí jet to auto, ne? Uvidíme, jak dlouho to bude trvat tomu kablovači. Na tom to stojí. A pak už se to veze na ladění. To bude sranda. Ještě nás čeká zlatý hřeb celého auta, který vám určitě ukážu. Ale ještě nemůžu. Furt nemůžu. Ještě nemůžeš? Ne. Ještě nemůžu. Ale to bude zlatý hřeb celého auta. Na to se těším mega. Takže jdem to vyložit. Doufám, že s Peťou pokecáme, ale on říkal, že hlídá prcky, tak neví, jestli bude mít čas. Vy asi mě zabijete, ale je 11 hodin, my jsme se zasekali totálně u Kuby do Hana. Byli jsme kupovat ještě zmražené rohlíky. Čau, Hane. Čau. No a nechtěli jsme už ani dojet na garáž, ty vole, nic prostě. A totálně jsme se posekali, protože jsme se rozkecali. Takže se na garáž určitě podíváme. Zase mi seká gimbal. Ale do tak, už je to lepší. Ale budem tomu svíhat jiný den. Zítra jdem do Prahy, pám se za klukama z Monstru, takže se páte do Monstru. A jedem ještě točit podcast s Ondrou Chamilou. Takže zítra se je na co těšit určitě. Myslím, že ta cesta bude v pohodě. Protože jsem tam trošku strach z té jedničky. Jak je taková kosa. Včera bylo minus 19. Čus, vítám tě u dalšího dne. Dneska jsme na cestě do Prahy. Já jsem dovezl naše, protože letí na dovču. Tak jsem je vezl do Prahy, protože letí tady odsaď. A jedeme teďka do Monstru. Pak jedeme za Ondrou Chamilou natáčet podcast. Na to se mega těším, protože se s Ondrou domlouváme už podle mě třeba 2 roky. Že natočíme spolu nějaký podcast o autech. Takže jedem tam a mezi tím, co dojedem do Monstru, tak jsem se vám i chtěl omluvit, že jsem nenatáčel tolik weekly vlogu, ale točili jsme strašně moc videí. Upřímně jsem nějak nefíloval to, že mám prostě točit, tak jsem nenatáčel, ale teď už jsme zase zpátky. Budeme se určitě točit. Když bude nějaký výpadek, tak bude nějaký výpadek, ale uvidíme. Snad ne. Každopádně situace se má tak, že spousta aut už letos pojede. S14 už je ready. Tam pojedeme akorát ladit teďka. Skyline by se měli už konečně jet ladit. Už je nachystaný. Čekáme teďka, kde mám termín, kde ladič. Zetko povezem na rám. 92 už povezem na kabli. Takže
už se to všechno blíží, já se na to mega těším. Teďka jsem netočil ani proto, protože to je, mi praskla plomba a udělal se mi tam zánět a myslím, že umřu. Ale už je to dobré, takže jsem se rozhodl, že budu natáčet, protože byl jsem takový bez chutí všechno dělat, protože to prostě fakt bolelo. Takže je to spousta, ukážem si nějaký kalendář akcí, to už víme teďka, že se pojede, protože to bude letos spousta, ale bude to po Česku, po Slovensku, po Polsku a bude to stát za to. Takže si to všechno ukážem, ještě pokecám v tomhle Wiki vlogu určitě na garáži, páme se na garáž a tak, ale teďka vyrážíme do Monstru, ukážem si, proč se tam jedem, protože jsou to dvě novinky, uvidíme, jestli tam nám kluci nadělí něco, že bychom mohli udělat nějakou soutěž pro vás nebo tak. Takže vyrážíme. Tak, my jsme vyrazili z Monstru. Máme tady takovou menší zásobičku. Menší, je to až vzadu plný kufr kompletně. Takže je tam toho dost. Můžeme udělat takovou soutěž, že řekněte mi, kolik může být v tom kufru a tady plechovek. A napište mi to do komentu. A já potom vyberu jednoho z vás, který dostane buď tady nový Kaotik, anebo Lewise Hamiltona, které už jsem stihl koupit na benzínce a je mega top. Hlavně se jim brutálně se jim povedla ta plechovka. Takže tam mě úplně extrémně baví. Nejvíc. A takže mi napište, kolik mám v autě plechovek, podle vás. A já to při vykladání spočítám a potom jeden z vás si může přijet. Asi buď na garáž, nebo to pošlem, já si myslím, že to půjde poslat. Tak pošleme tohle plus nějaký balíček stickerek Monster a klíčenky a takové věci, protože tady toho mám dost od kluku. Gumové náramky a takovéhle stickerky. A mám tu dokonce vlastně i zimní kulichy, takže jednoho nadělím výherci. Takže kulicha, nějaké stickers, gumový náramek a karton buď Kaotiku anebo Lewise Hamiltona. Takže mi napište do komentářů, kolik mám v autě plechovek. Tak takový kontest, který mě napadl jako teď. Ale co jsem mega rád, dostal jsem od kluku šiltovky. Monstru je mega problém sehnat šiltovku, protože oni věčně nejsou a já ji nosím furt, takže mám dvě nové a jsem za to mega šťastný. Dám si ještě car office, protože musím nahodit nějaké věci na internet, co potřebuji pro zákazníka. A vlastně čekám teďka už dvě hoďky na Ondu. A já mám strašně rád chillovat v autě. Mě to prostě, já nevím, mě to baví. Já si vždycky pustím hudbu, tak se vychilluju a jsem prostě na netu. A jsem úplně takový, úplně jsem prostě rád, mega. Já jsem dokonce, když jsem jezdíval z hranic třeba zdálek, jako z Čech a tak, tak já jsem většinou spával v autě, že jsem si prostě sklopil sedačku, vyspal jsem se, jel jsem dál. Já jsem spal podle mě na všech benzínkách, ty vole, směr Praha, Frenštát, na D1 a tam, tak jsem spal snad všude, podle mě. Jednou jsem dokonce, já jsem si vozil deku sebou i, protože já prostě nevím proč, že jsem měl takový, ne že blok, ale nechtěl jsem prostě spát na benzínkách. A radši jsem spal v autě. A já jsem jednou měl deku a můj kámoš DJ, co z hraní taky, tak mě viděl na benzínce, protože já jsem měl na autě takovou samolepku, takovou holuba. A on mě potkal, tak na mě zaklepal, jsem spal pod dekou schovány. To byly časy, hej, to byl masakr. Já jsem najezdil třeba jenom kvůli hraní a tak, jakože kvůli tady těm věcem, 60 000 ročně v jednom autě. To bylo šílené. Jsem hrával 140 mejdanů za rok. Takže to bylo jako fakt hrot. Teď jsem to omezil a jezdím třeba 40. Už to jako netlačím to tak do extrému. Protože máme samozřejmě ježdění. Spoustu dalších aktivit. Takže už to tak nechci to tak přehrocovat. A hlavně já jsem byl fakt jako prostě všude furt. To bylo moc. No, že my se z odčilování v autě dostali až tady k tomu. Ale já si teďka budu převléct, protože já zásadně jezdím v teplákách a úplně v nějaké také hůňaté mikině, vždycky. A mám se o převlečení a vždycky se převleču, protože aj v tom autě se chci cítit prostě jak doma, úplně prostě na chill a nejet v džínách.
A jdem se teda převléct, uděláme ty věci na kompu a vyrážíme za Ondrou Chamilou do jejich podcastového studia a budeme natáčet podcast. Já jsem nebyl v žádném podcastu, přišly mi nějaké nabídky i na podcasty a nechci to přehrotit, protože vím, že teďka je úplně podcaster, úplně miliarda. A dokonce my jsme uvažili, že budeme dělat podcast a pak jsme si říkal, tyjo, fakt to dělá úplně teďka jako strašně moc lidí. Takže se mi to nechce moc hrotit. Rozhodl jsem se, že půjdu třeba do 3 podcastů, možná do 4. Klidně mi napište, kde byste chtěli, abych třeba jakoby byl v nějakém podcastu a třeba mě ten tvůrce veme a uděláme spolu nějaký podcast. Ale nechci být úplně jako v 50 podcastech, prostě to vůbec. A s Ondou si to slibujem fakt dobré 2 roky. Takže jdu udělat věci a vyrážíme za Ondrou. Tak, já už se nacházím u Ondry Chamily ve studiu. Čau, Ondo. Ahoj, ahoj. Jak se máš? Dobrý. My jsme točili podcast, vlastně já to točím teďka až potom, co jsme natočili podcast. Ano, bylo to krásné 2 hodinky. Skoro 2 hodinky, no. Trošku jsme se rozkecali, líknul jsem tam spoustu věcí. A v podcastu jsem říkal, že si ukážem, jak to vypadá tady u kluků v Autokultu. Přesně tak. Co všecko vyděláte, protože to není jenom Autokult. Máte ještě Faster časopis, který jsme vlastně vydávali spolu. Tady máš nějaké vydání. Tady jeden starší. Určitě to znáte z benzínek, ze všech trafik a tady těch. Tady OMVC, všude možně, tohle je starší číslo. Nějaká Alpina, nějaký RS6, že jo, všechno možné, nový Civic Type R. Máme tady prostě plno vlastních věcí, jo, tady jsem jezdil Urusem, Husté. Tady jsem jezdil Tatrou 700, kterých je málo, tady byl Kuma v Americe na RS6, nice. No ale teď už máme nové číslo, tam jsou různé další věci. Takže tohle všechno patří k vám, Autokult patří k vám, a co ještě má? Autokult je na YouTube, tam právě bude tenhle podcast s tebou, okay. Tam děláme podcasty pravidelně, každý týden s mým kamarádem Michalem většinou, pak tam máme různé testy, teď tam budu jezdit právě třeba manuálovou Suprou, takže pokud dobře. To někdo zajímá, je tam hodně driftů, to by vás mohlo bavit. Pak ještě hlavní věc, co děláme, tak je pořád na České televizi, na ČT2, Automoto Svět, který je všeobecně o autech. Aha. To je to takový ty rady, typy i pro běžné řidiče. Není jasně. To všechno jenom pro nadšence, ale jsou tam i věci právě pro nadšence. Kuba teďka, můj kolega Kuba Rejlek, tak jezdil třeba 911 Dakar v poušti. Fakt? Ano, normálně terénní 911. A je to prej neskutečná sranda, je to hrozná prdel. Takže tohle je televizní studio? Tohle je televizní studio. Okay. A tady, když to otočíš, tak tohle je podcastové studio. Teď je teďka vypruté, ale tady jsou dole 3 obrazovky. Jasně. Jedna obrazovka tady a pak právě, když lidi budou koukat na ten tvůj podcast, tak uvidí všechno, jak to tady všechno svítí. Nasvícené, jasné. A tady tohle se mi strašně líbí, protože vy tu máte tyho svodidla, teď semafory. Řekneme, že to narovím. Jako je to vidět, ale jo. Tak je to backstage. A tady zase, když se pojdeš podívat. Tak se nakoukneme do režie, mm-hmm. A je režie i podcastová. Tady všechno. Okay. Tady všechno uvidíš, jak ty podcasty tady fungujou. Okay. Vidíš, že tady čtení pro režiséra. To je taky na podcasty, no, jo? Vlastně, to je taky podcast. Když se nudí, a on je tu zamčený, že? On je tady zamčený. Aha, tak to chápu, tak to chápu. Takže tady máme podcastové studio a tady je namlouvací komora na voiceovery. Aha, okay, takže máte úplně tak jako vybavené. Úplně komplet, všechno máme tady na jednom místě, takže masakr. To tady vlastně diváci uvidí na tvém kanále, což já jsem rád. To je hustá. Vlastně je super, že se vidíme po další době. My jsme spolu dlouho, už natáčeli M2 jsme spolu dělali, že jo. Dlouho jsme se neviděli, no. AMGčko. A jsem rád, že jsi se jako našel čas, protože já toho času taky mám málo. No, upřímně, já jsem vlastně, protože naši letěli na dovolenou, já jsem je sem vezl na letiště. Aha. A oni měli jet vlakem. A já říkám, hej, víte co, já zkusím zavolat Ondrovi a jestli bude mít čas, tak já vás hodím. No, takže to bylo vyloženě o tom, že jsem tu jel fakt. Ano, primárně proto, abych jel za tebou, ale vezl jsem naše, aby nemuseli prostě vlakem a tahat se s kuframa. Takže to všechno úplně tak spojilo, ty jsi řekl, že máš čas a natočili jsme podcast. To jsem rád, že jsi přijel, protože konečně po 2 letech jsme ten podcast opravdu udělali. A je to úplně první podcast, který jsem kdy s kým dal a natočil. No vidíš to, a je tam plno zajímavých informací. No to je pravda, to je pravda. Vidíš, že to všechno odlučněné tady? To je hustá. A to jste stavěli všechno? Jo, kompletně. Takže tady byla holá místnost. Tady byla holá místnost, ještě některé ty příčky třeba byly jinak a tak, takže kompletně jsme to celé postavili. Okay.
Takže máme tady... Takže jedete vlastně YouTube, jedete časopis a jedete ještě televizi. Primárně televize, to zabírá nejvíc času, protože samozřejmě každý týden musíš vyrobit nový díl. Takže a máte každý týden nový díl v televizi, jo? Přesně tak. Takže na tom pracuje řada střihačů, kameramani a tak dále. Mm-hmm. Dneska jsem zrovna taky natáčel, Kuba taky natáčel. Kuba natáčel, že dával na novou M3 Touring. Tak dával M-Performance doplňky, bodykit, všechny věci, stálo to 650 tisíc jenom ty věci na to auto. Počkej, jak jako dával? No v servisu v originálním BMW, tak oni ti to udělají. Ty si koupíš M3 Touring, aha, teďka kombíka nového M3, což je brutální kára. Uh-huh. A potom, když chceš na to nějaké úpravy, tak ty si vezmeš katalog M-Performance Parts, tam jsou jiné výfuky, jiný bodykit, karbonové věci a jasně, tak. A oni ti jsou schopni přímo v tom BMW na to všechno dát. Tak jo, takže to... cena druhého auta. Jo, 600, no to úplně ne, ale 650 tisíc za doplňky. A stojí asi 2,5 v základu. A takže, OK. Takže jako, jo, je to dost, ale to je taky zajímavá věc. Aha. Že přímo si můžeš od BMW koupit kompletní bodykit. Tak to jsme dneska třeba natáčeli právě do BMW. Husté. Husté. Takže a kde vás můžeme vlastně teda vidět? Je to na... Je to na internetu je to na iVysílání, což je jakoby platforma České televize pro jakoby internetové vysílání. Aha. Takže tam jsou naše díly Automotosvět a jasně, Automototest a tak. A potom hlavně samozřejmě YouTube Autokult, kde my jsme dřív dělali garáž, že jo, bylo to jak do televize, tak to byly na YouTube byly velké videa, jasně, testy aut a tak dále. A ten kanál nám zůstal, značka Garáž už ne, to už patří Seznamu. Aha. A právě ten kanál jsme přejmenovali na Autokult a tam právě okay, děláme různé podcasty a tyhle ty věci. A samozřejmě náš časopis Faster, což je jeden z mála posledních časopisů o autech. To je pravda jinak. To je pravda. Ještě, jo, to je pravda. Máme přebrané věci ze zahraničí. Takže cokoliv tam je napsané, tak jsme dělali opravdu my v Česku a jsou tam testy. Teďka Kuba jezdil novou GT3 RS od Porsche. Alpine A110R. A jak to všechno stíháte všechno prostě, aby se no, to... Je to pravdě jako ty, jsme v orkoholici. Časák vychází jednou měsíčně. Jednou za dva. Jednou za dva, okej, okay, aha, takže okej. Okay. Takže to se naštěstí trošku okay, dá. To chápu. Ale jako každý týden vychází díl na televizi. Přesně tak. A podcast vychází, nebo tady na ta... Podcast vychází taky každý týden. Okej, okay, takže jste úplně jako full time prostě. Jsme úplně full time a do toho ještě děláme nějaké další videa na YouTube, jak jsem říkal právě teďka třeba tu manuálovou Supru, aha, nebo tam najdeš právě i tu 911 Dakar, což je ta terénní. Hej, to je husté, jezdil, to je husté. Kuba s ní jezdil právě v tom, kde to bylo, v Maroku. V Maroku to bylo fakt? V poušti, přímo v poušti, normálně na Dunách. Nice. A tohle a jezdil z 911. A jak to funguje, protože... Samozřejmě k takovým autům se nemají nedostaneš, takže oni už vás jakoby znají ty automobilky a oni se vám ozvou a pozvou. Je to na nějaké vzájemné domluvě, oni třeba vědí, co děláme a podle toho, když potřebujou právě vidět to, co my děláme, tak se nám ozvou, protože ten pořad sleduje každý týden necelých 200 tisíc lidí. Aha, ten televizní. Ten televizní, ten YouTube a tak, to je samozřejmě o dost méně, protože to pro nás není primární platforma. Jasně. Ale všechno to jednoduše vidí a ty automobilky už nás znají, ví, že jsme jakoby novináři, máme ještě ten časopis, jasně, máme se čím prezentovat, jasně, a oni takže nás se jim to líbí. Sami pozvou, anebo my si domlouváme třeba i veterány do časopisu, do aha, televize, domlouváme si nějaké naše věci. Aha. Ostatně i tvoje auta už byly u nás v časopise. To je pravda. PS13 tam byla, to je pravda. Nissan a další. Ta projde jinak letos docela změnou. Fakt jo, tak se těším. To bude dobré, to bude dobré. No tyjo, tak to je husté. A ty taky lítáš do zahraničí asi docela často, že? Jo, já jsem v průměru tak dvakrát měsíčně, což ještě není tolik naštěstí. A ale Kuba je asi úplně jako... Kuba je ještě častěji, ten teďka právě zase poletí na nové Ferrari Purosangue, což je to SUVčko takové. Tak teďka poletí na to, teďka v poslední době byl právě v tom Maroku, byl na A110R, což je Alpina, sportovní malé kupéčko, lehoučké, motoru prostřed, super auto, nádherná věc. Já jsem jezdil, prosím tě, Oplem Manta GSE, což je prototyp elektrického sportovního auta od Oplu. Aha. Měli to jako koncept na autosalonech. Okej. Okay. Má to vepředu takovou jako masku, kde se dá promítat věci, takže tam třeba jako lítají různé. Fakt? Jo, a právě jsem jako náhodou zjistil, že to auto je plně pojízdné, takže jsem se s tím byl projet ve Španělsku. Husté. No a Kuba ještě letí někam do Ameriky a tak různě, takže jako... To je husté. A počkej, a ty letenky a to všechno platí ty automobilky? Ten, kdo nás zve, pokud je to automobilka, tak to platí automobilka.
tak ten do nás zve, tak to platí. I hotely, všecko prostě. Ano, ano, většinu věcí jo. Některé věci si domlouváme sami, to třeba jezdíme do Německa, do různých depozitářů muzeí. Jasně. Do Volkswagenu, muzeum Porsche a tam si od nich půjčíme auta. Tak to si platíme sami, že oni nám třeba, my si se píšem, co bychom chtěli z jejich muzea. A oni nám to tam půjčí a my si s tím uděláme video, fotky, do časopisu projedeme se s tím. Takhle jsem jezdil třeba prototypem trojkového Golfa, který byl na rally. Měl 2 litr, turbo, 400 koní. Fakt? A 4 kolku jak Evo. A počkej, oni ti to nemají půjčí? Normálně. Ale musí se asi, ale musí se prokázat jako nebo něco? Není to jednoduché, ale normálně ten jediný prototyp mi půjčili. A nedávno jsem četl nějaký článek tady v Česku o tomhle autě a tam psali, že jako to je auto, se kterým už dneska jezdí všichni v rukavičkách. No a kdyby viděli, že já jsem s tím lítal bokem na okresce, tak by možná docela čuměli. To je husté. Na mokru. A to, ale jako bál jsem se, no to je krátké, že jo. A, tam, a to máš jako nějakou speciální pojistku, nebo? Úplně to jako všechno pojistě nejde, no. Takže prostě si musí dávat hodně pozor. Zaklepat bez nehody zatím. Co se týče testovacích aut, jednou jsem lízl Passata o svodidla, ale jenom zadním nárazníkem. Jo, takže Volkis. Nic. Ano, ale fakt, no, to bylo dolů z kopce právě u nás na Dušné. Aha. A nějak jsem přejel horizont a trošku jsem se jako zapomněl a bylo to v květnu a najednou tam byl led. A aha. Si říkám, tyjo, tak zatočím a ani se to nedělalo, nebrzdilo, nic, že jo. Říkám, a tak jsem měl tak přímo na ty svodidla a říkám, dobré, tak prostě musím zatočit aspoň. A tak jsem to zatočil, auto šlo do smykem a jenom tím zadním nárazníkem. Jo, tak to není tak hrozné. Lízlo svodidla, takže naštěstí to dopadlo ještě dobře a to byl vlastně můj jediný crash. Takže musím jako za těch 10 let, co tuhle práci dělám, tak musím fakt zaklepat, že jako se docela ještě dařilo. Tak to se dá. A nebyl žádný problém. A jaké bylo nejšilenější auto, co jsi kdy řídil? Tyjo, nejšilenější asi McLaren. McLaren, ty jsi řídil McLaren? Ano, LTčko, 675. A to jeden neskutečně. A sedíš v tom jak v závodním autě. Opravdu, žádné jiné auto nemělo tak dobrý posel za volantem. A jede to šíleně. Ale jinak řídil jsem právě třeba nové AMGčko teďka, co je to 63+, aha, Performance, aha, se to jmenuje, které má taky asi 830 koní a podobně. Takže pár už šílených aut jsem řídil, ale vždycky jako největší jako událost je řídit ty raritní. Přesně jak byl třeba ten prototyp toho Golfu, který to chápu, je dochovaný v podstatě jediný na světě. To chápu. Ale přitom to auto je funkční, má to 400 koní, má to pořádné diferáky a je to jako brutální. To je husté, to je husté. Takže to stálo za to. No. A díky tomu si právě jak tebe baví práce, tak nás taky baví práce. To chápu. Taky si plníme svoje sny, jezdíme takhle různě autama, byť samozřejmě dneska je to samá elektromobilita, ty obyčejné auta jsou jako relativně nudné, řekněme si to na rovinu. Mm. Nejsou špatné, jezdí se v tom dobře, ale je to nuda. Takže my už čím dál víc taky se pohlížíme po těch veteránech, víš, a takovýhle věci. Chápu. A tak je to pořád jako... Ale máš šílený přehled, víš co, a prostě přesně každá minuta za tím volantem je prostě dobrá. Jo. A ty si neuvažoval nikdy, že by si třeba zkusil jako nějakou závodní kariéru nebo něco takového? Víš co, uvažoval, ale je to vždycky o penězích, no, je, no, je to drahý. Já se třeba na okruh, naštěstí mám tu možnost se podívat relativně často. Příští týden jedu do Sosnové s Toyota GR86. Dobré. Televize, ale Sosnová je Sosnová, ale díky tomu, co děláme, občas máme i nějaké instruktážní věci, že učíme třeba lidi řídit, anebo děláme spíš akce pro nějaké klienty. To jsi mi vlastně říkal, že jste takhle jezdili. A v rámci těch akcí právě člověk si může jakoby jezdit po těch okruzích a může ty lidi třeba vozit. Jasně. Tak to zná, že vy děláte drift taxi, tak my třeba vozíme různé lidi. Jasně. S nějakýma autama. No a takhle třeba děláme akci pro Lexus, aha, kde zákazníci Lexusu sjedou a to jsou třeba 2 dny, kde já na tom okruhu v Mostě najezdím třeba 150 kol. Fakt? A je to super a překvapivě ty auta drží, normálně to jako jezdí furt. Tedy já jsem si teďka koupil Lexuse, že jo, sice starého. No vidíš, ale to fakt jsou to jako odolná, dobře udělaná auta. I ty nové a má to prostě 8-válec, že jo, zadní kola to roztáčí. To je to. A má to samosvor, všechny tyhle věci a funguje to super a to je vždycky sranda, takže to mě vždycky těší a oni to ještě spojují s Toyotou, takže tam máš třeba i Yarisy GR-ka, Supry a podobně a tím taky jezdíme. Dobré. Takže to je paráda, takže jako najezdím se hodně, aha, mám to rád, miluju to prostě sedět za volantem, ale rally
nebo okruhy, mě to jako vždycky lákalo, dokonce jsem měl i nabídku, ať jdu jezdit rally v Civicovi, a protože samozřejmě musíš vždycky začínat s předokolkou, jo? Tam je to odstupňované. No tak musíme vymyslet zase nějaké video nebo něco. No dáme. Měli by se, protože vlastně ty bydlíš kousek paradoxně a vidíme se v Praze. Já jsem z Rožnova, ty jsi z Frenštátu, ty přes kopec. A musíme něco vymyslet u nás. Teď je tam by the way hodně sněhu, Ondro, takže by si měl... Viděl jsem to všechno. Teď naposledy jsem neměl auto, které by bylo úplně vhodné, ale předtím jsem si zajezdil. A vlastně, i když jsem neměl teďka vhodné auto, tak kamarád mi půjčil, jezdil jsem Panamerou, což je na sníh velké auto, ale překvapivě to funguje. Fakt? A pak jsem jezdil Evem. Takže no, to je nejvíc, tak to je nejvíc. To se nemusím. O to jsme se dost bavili v podcastu. Tam uvidíte a teda uslyšíte spoustu věcí, takže se rozhodně máte na co těšit. Bylo to dobré. Super, tak jo, děkuju moc krát a my jdeme ještě pokecat a vidíme se potom. Jo. Zatím. Zazlobí kamera. Dobré. Už nezlobí. Čus, máme tady další den. Dneska je čtvrtek a jedeme se konečně pát na tu garáž. Já jsem byl ráno na plicním, protože jsem astmatik a dýchal jsem tam takovou nějakou hru, ne? Že jako nadechneš, to nafukuje taky mráček a pak fouká, že ten mráček jako je musí jít po jedné linii, ne? Ta paní doktorka mi to moc nevysvětlila a já jsem to úplně totálně dojebal. A ona úplně, on říká, no, jakoby ta správná hladina je třeba 25 až 35 a vy jste měl 84 asi a já úplně, ty jsi taková ostuda, hej. A tak co, no, nevadí, já jsem na ty hry nikdy nebyl. A to je taková vsuvka jenom, ale kluci jsou na kanclu, my se jdem pát na garáž a řekneme si něco o největším projektu, který letos chystáme a nikdo v takové míře ještě v Česku neudělal, takže za chvilku se vidíme na garáži a pak o tom pokecáme. Tak, nacházíme se na garáži. Je tady totálně málo místa. Všude. 92 je celá oholená už zase, protože jsme řešili kardan a dali jsme Peťovi nápravnice a všechny věci. 92 se veze 2.3. na... už na kabli, takže už to se mi celé hotové. To znamená nápravnice v barvě, prostě držáky motoru, všecko, ať je hotové. Teď to vezlo Peťovi Matušíkovi do Jomaxu, ten to udělá, naháže to tam. A 2.3. se to veze už na kabeláž, takže se mega těším. A tady je motor. Tady má kamarád motor. Klukům jsem tu dovezl včera z Prahy, tak jsem jim tu naložil nějaké monstříčky. Jedny kaotiky, jedny Hamiltony. A tak no. Dělá se tu na Z-ku. Já jsem byl teďka úplně off, takže jsem tu po... Vlastně včera jsem tu byl chvilku předevčírem, že? Jo, ale po chvilku. No, protože jsem byl úplně dojebaný. No, prostě se flakal. Jo, jako vždycky. A máme tady novou posilu. Dar mladý! Já. To je zatím má přezdívku. Zatím má přezdívku mladý, protože neudělal žádný pruser a nemáme zatím pro něho přezdívku kvůli tomu. Zatím je to mladý. Ale kluci sundávají ze setka všechny ty gumo asfalty a všechny proti zvukové tuningové folie, protože líknu to tady ve výkli, ale Z-ko se veze na RAM. Takže Z-ko bude mít plnohodnotný závodní RAM a motor už se teďka vlastně taky dělá. Dělají se tam hlavy. No a potom se tam hodí motor, RAM, dá se to dokupy a 1.4. pojedeme drift RZ-u na rally Valaška, která se pojede v dolní oblasti Vítkovic. Takže do 1.4. musí být to auto vyrámované, dolakované, zpátky motor, celé postavené a potom jak to přijede, tak se tam bude montovat konečně už tahle věc. Oh yeah. K tomu si uděláme taky potom takovou menší soutěž, protože já mám ty dusíkové láhve dvě, jednu pro vás a o jednu budeme teda soutěžit. Takže
okolo toho uděláme potom taky soutěž, až to tam budeme montovat. Bude se to dát vlastně do té zadní části. A to má teďka čas. Musí to, primárně se musí vyřešit ten motor, vyřešit ten rám, dát to celé dokupy, ať se může jít jezdit. Protože ta rally bude stát za to. Já se na to mega těším. Mega. Jinak, jak jsem říkal, 92 teda úplně celá rozebrana, ale vlastně my dolakujeme akorát tady tyhle části, dolepíme tady folii a už se tam dá motor a už tam zůstane všecko. A vezme se to na kabli, tam by to mělo být snad třeba 3-4 týdny a po kablech už nás čeká samozřejmě první start a ladění. Takže už se nám to blíží, Jsem na to sám zvědav. Doufám, že se to nedojebe, hej. Co, a nemáš strach z prvního startu 92? Jako jsme plní očekávání, co se bude dít. Ale tak to bude fungovat, já věřím tomu, že to bude fungovat. Dva roky práce a nervů. Tak jo, jedem za klukama na garáž, na kancel, protože se jdem domlouvat na tom projektu, který pro vás chystáme. Dneska budeme točit i první video k němu, takže... To leželo. Jsi dneska točil? Točil jsem dneska. Takže už jsi řekl dneska je čtvrtek, jo? Dneska je čtvrtek, to jsem řekl už. A dneska je čtvrtek večer a jsme u Maugliho na garáži. A tu máš dvojče. Čau Maugli. Ahoj. Hane, máš pěknou bundu. Dík, hej, ty máš taky pěknou bundu. Já bych chtěl taky takovou bundu. Nahor svět si můžu objednat. Aha. No, jsme u Maugliska. Vajíco, hoj! Jak se máš? Dobré. Jo? Teď je trošku pozitivně naladěný, že? On chce, aby čajky viděli, že je pozitivně naladěný. Co tu děláš? To bylo na tebe, no? Svapy. Švapy? Švapy, no. To vypadá moc hezky, kamo, ta žlutá 46. Moc hezky. To má někdo tady z Ostravy? To má někdo z Ostravy? Moc pěkné to je. Moc. Jakože fakt ta žlutá tomu brutálně sedí. Co si o tom myslíte? Han se nad tím porozplývá. A já tež, protože fakt je to dobré. Je to dobré, že? Jako fakt je to dobré, po dlouhé době fakt jako pěkná 46. Že jo? Je to dobré, no. Víš, že všecko polakované, prostě dobré to je. Dobré to je. No ale co ty Mauglo tady s Fialákem? Počkej, na kolech? To je teďka, to je kamo 9-kolka. Styl, ale už to dostal teda dovnitř, protože to stalo venku dlouho, že? 11-kolka. Jak to? 3, 6... Jo, máš pravdu, pardon, omlouvám se. Nevím počítat. Už je to vevnitř, vidím, že tady si zkoušel spasovat pandem. To je jenom tak, ať víme, kolik to mám zjistit. Mhm, budeš potřeba velké podložky. Ale těch mám dost, kdyby si chtěl, to není problém. Není problém. Ty máš za sobu teď? Podložky jsou základ. Tak, Mauglo. Otázka, která všechny zajímá. Kdy to pojede? Až to pojede. Já sám nevím. Dobře, a kolik to bude mít koni? Všechny. Ne, co tam plánuješ? Turbo. Takže budeš mít Empade Turbo. Empade Turbo. To je tam ten motor. Jo, přesně tak. Aha. Ten s tím hezkým fialovým deklem, který když jsem skládal, tak jsem to namazal. Aha, styl. Styl. A ty si říkáš, že z toho děláš stroukra, že? Jo, tam je 2.8 klika, M50, B20 bez vanos, ojky. Double Vanos 2.8 písty, tak jsou stáhnuté. Dobré Lego. A nechal jsi sériové písty, jo? Jakože nedal si kované zatím? Ne, to někdy v budoucnu možná. Jo? Ty 2-litrové ojky jsou dobré jako? A to jsou 2.5. Folii zdvihu. A kolik čekáš koní? 300 pade. Bych chtěl jako. 300 pade? No, to je takový můj cíl. Já jsem si řekl, že třeba 400-500. Ne, počkej, jako fakt? No, 300 pár, je můj cíl. Budu tam foukat asi 0,8, víš, jak jenom. Jo, tak, aha. Ale jako vem si to, že on bude mít úplně odlehčí. Úplně, jako je pravda, že je pravda... Já jsem měl mrtvých 200, víš. A furt to jelo, a to jelo fakt palbu. A to jelo palbu. To je pravda, no. Tak ta 36 je dost lehká, ne? To je pravda, no, že to fakt jelo... Fakt to jelo dobře, já jsem s tobou překvapený, když mi to tehda pučoval. A vlastně teď je to v kompaktu. Ten motor z toho. Já vlastně to máš kompakt ještě. A ten prodáváš, ale. Takže kdyby někdo chtěl Mauglového kompakta, tak mu napište na Instagram. A třeba vám ho prodá. Třeba jo. No a co tu všecko teda chystáš? No, tak motor.
Vidím, že zadek si celý předělal. Jo. Ten už byl úplně na jatka. Tam mi to popravil. No, to už to bylo moc. Jo, už to bylo moc, no. A takhle jsi to tu měl, ty trubky? Ne, tam byly originál, ty nosníky. Aha, takže jsi to upravil teďka takhle, jo? Oni byli kamo pokřivené, to bylo třeba 3 čísla tam. Tak. Chápu. Chápu, OK. A tady tohle teda celé vyřežeš pryč a půjde tu prostě panda. No, to bude natočeno. Dobré, dobré. Druhou stranu máme už tak zhruba a tady tu budeme točit. No zhruba tě až do sezony? Chtěl bych, jako. To je, aby ses tu zavřel kamo a rubal. Kdy máme první ten? 1.4. kamo? Tak počkej, tak teďka, je tu hec, počkej, jo? Pokud to stihneš do 1.4. kamo, tak můžeš jít v dolní oblasti kamo, RZ-u, které bude mít vyloženě na drifty. A budem tam driftovat kamo v dolní oblasti, přímo uprostřed dolní oblasti, přes celou dolní oblast kamo. Proč nemůžu jít kompaktem? No, protože to by nebyl ten hec. 1.4. jo? Ale kamo, dneska je 9. února. Ano. To je dobrá ale motivace, ne? Ne, dobrý hec, no ale... Jako ta trať fakt stojí za to, kamo. Jak to mám udělat, abych vydělal peníze v práci, abych si mohl koupit ještě nějaké věci? Nesmíš spát? Nesmíš spát, ne? Ne, fakt, 1.4. kamo, když to dáš, tak jedem. Jenom abys měl představu, kamo, tak Zetko se teprve veze 1.3. na rámování a 1.4. musí stát tam na té akci už. Takže to, bude sranda. Jako my uvidíme hlavně, jestli se stihne motor a jestli se nestihne motor, tak bude muset se na druhý ještě. Bohužel. Ale... tak dělá se hlava akorát, ve se podstatě... Dělá se všechno úplně. Nechcem to dělat jako na půl, že? Ale... Trošku si pohráme s myšlenkou, že na příští rok prodáme oba ty motory a postaví se tam zajímavá věc. A nechci to zatím říkat. Je to zatím tajné. Co? Já vím, co byste. No tak mi to pak řekneš. Tak. Takže 1.4. se vidíme v dolní oblasti. A dáme auto venku, že? Vajco. On chystá taky něco nového. Můžeme to říct nebo nemůžeme? Tak, a co chystáš? Turbo? Adam má 46, vlastně stejnou jak Mango v barvě s plamenama a bude se turbit. A kolik budeš mít koní? Kolik? A kdy to pojede? Až tohle pojede. Ajajajajajajaj. Takže 1.4. Adam. Teď se to najecovalo prý. 1.4. může být. Jo? Slyšeli jste to? Tak to jsem zvědavý. To chci vidět. Hoši, počkej, tak jestli ty auta pojedou 1.4. Tak co se stane? Tak tam budete. Ne, to bych chtěl jako pak nějakou radě. Počkej, tak co vymyslíme? Tam mi kopíš rejdový kit. To je moc, ne? Ale víš co? Ne, jo, když... Sedačka tam musí být už jako. No, ne, tak když to stihneš do 1.4., tak ti koupím Racy sedačku s Footbokem fondu. A Adamovi, ale co? Co potřebuješ, Adam, do auta? Co potřebuješ do auta? Sedačku. Fakt, to jsi teďka slyšel u Manga. Tak na spolu jezdce dáš tu řidičovu? A sobě asi budeš mít novou? Proč? On má XXXL, on má hodně velký. Tak když do 1.4. stihnete ty auta, tak vám zařídím z Race Shopu pasy a to by sedačku. Takže já si mám kopit jenom pro spoluvězce? Aha. A už tam ta sedačka bude 1.4? Já mám ty sedačky naštěstí na garáži. Ale já bych taky na 3 sedačky z pasy. Stejně to nestihnete. A počkej, ale co když to nestihnete? Tak nás zvete na jídlo. Na Mekače? Ne. My si vybereme, kam půjdeme na jídlo a nebudete říkat na to nic z toho, kolik z toho dáme. Dobře. Ale chci se dát, že budeme pasit. A 1.4. pojedou obě auta. Dobré, já to hecnu. Jo, to zní jako plán. Já to hecnu. Se aspoň dobře nažerem. Adam, ale musí to jet oboje, ne že pojede jenom tvoje. Chápeš, tu chvíli to je půlka sásky a to neplatí. Jak jenom moje? Platíš jídlo ty? Počkej, budeme dobře. Tak budeš ti ližovat. Jo? Co děláme? Jdeme na jídle. Jdeme na večeři všichni. Jde. Dáme kulatého stolu. Na suši a... U kulatého stolu se hranaty. No takže jsme prostě na jídle a všichni máme dojezenu. Tady bylo suši. Marek měl... Co jsi měl dobrého?
Kung Pao? Kung Pao z krabičku. Ty jsi měl co, Haníku? Velkou polišku. Jo, ty jsi měl vlastně fočko. Kača má sushi, Pacho tam měl rýži se vzduchem, Mko měl něco, Nelinka měla curry. Oni měli kraba v rýži. A já jsem měl sushi, bumbo a počko. Čus, máme tady další den, začíná mi to zhaprovat kamera, takže doufám, že se dá dokupy holka, nebo budu muset vyřešit asi nějakou jinou. Ale dneska máme pondělí, o víkendu se moc netočilo. Byl jsem doma, chilloval jsem s Nelinkou, byli jsme na jídlo a pak jsme tady ještě byli na baráku a hráli jsme a tak. Ale nic jako extrémně zavratného. A dneska jedeme s Hanem opět a zase na nákupy do Polska. Já jsem o tom nechtěl točit ani videjko vlastně, ale rozhodl jsem se, že natočíme jenom tady do Weekly. To je bodykit na Lexuse pro pandu. Za ní taky dneska jeden, takže se pojáme k Odesovi a k pandě. Musím tady opatrně projít. Oj, dobré. A jedeme do Polska. Jedeme tam protože... Mám říct, pro co jede, nebo ještě ne? Mám říct, pro co jede, nebo ještě ne? Jako, já bych to asi řekl, to není nějaký... To není žádná zavratnost, že? Jedeme pro motor do Zetka. Ne, že by ten náš byl úplně KO, ale rozhodli jsme se udělat jednu věc a to je ta. Rozhodli jsme se tak, že 1.4. se jede ta rally. Já tam jsem 100% ready auto. Motor se teďka dělá se kompletně celý, ne kovaný, ale jenom prostě se dělá celý. A nechcem to urychlit, takže zajedeme ještě pro jeden motor. A ten tam teďka hodíme. A jakmile bude tam ten, tak ho svapneme zpátky. A ten, co koupíme dneska, ten necháme jako rezervní, kdyby se cokoliv stalo. Byť motory v Zetkách jsou držáky, nebo já jsem měl tu zkušenost vždycky, tak pro jistotu, protože teďka na konci sezóny už byl v háji a nemohl jsem třeba s váma odjezdit Nitru tak, jak jsem chtěl. A uvažujeme dost nad tím, že příští rok se tam svapne jiný motor, ale to je zatím hudba budoucnosti. Takže nakládáme bodykit, nastartujeme dodávku, vyrážíme směr Polsko. Tak, hlásím se, za 4,4 km jsme na místě. Jeli jsme zhruba 2 hodiny, že asi? Nic takového. Bylo to kratší, ale my jsme si to udělali další. Jezme podle map.cz. Řekni pravdu. Ne, já jsem zapomněl vybrat penízky v Česku a v Polsku. Byť co ve všem vepředu, tak 9 z 10 bankomatů nemá čtečky na mobily, takže nebudeme přijít. Takže když chcete vybrat z bankomatu a nemáte kartu, tak je to problém. Podáváme hlášení, máme po motoru a týpek měl takovou mini halu, k tomu měl ještě přidruženou druhou halu. Tahal motory z Japonska, takže vlastně ten motor je z Japonska, což je takový jako příjemný bonus. A je tam větší oleva vana, co jsme se dočetli na netu, měla by být zhruba o litr. Tady tam vypadá trošičku menší než na netu, takže to bude třeba půl litru, 7 deci. Ale plus chladič oleje, tak to bude super. Protože Zetka brutálně trpí na olej. My to jsme probírali hodněkrát. A typkovi říkáme, no my tam na drifty, a on, tak to stejně moc dlouho nevydrží. A je úplně, to není pravda, že kamož má motor v Zetku a má ho tam skoro 5 let, co říkal, že? Myslím, že tak to asi bude. A to tak asi sedí, ne? Já nevím, jak dlouho s tím autem jezdil. Já ti řeknu, kdy jsem ho prodal. No, já bych byl spíš raději... Za navigaci, že? Dobře, tak myslím si, že to je 5 let zhruba, co má Peťa moje Zetko a ten motor furt jezdí. Tak, hlasíme se vám od Odesy, jsme v jeho doupěti tady. Možná bych tomu řekl fakt i doupě, protože je to vlastně taková malá hala, třeba 10 na 18. A takhle toto vypadá. Jsou tady CNCčka, tady jedno, tady je druhé. Tady má Odesa 36, tady má další CNCčko, tam má sklad a tady je schovaný. Cześć! Cześć! Dobré, můžem. A tu je teplo ale. Dobré. No, tuhle 36 možná znáte z Librosu, protože Odesa jezdí k nám na Libros.
Ale vidím, že máš nové kola, že? Tak, mám to. Dobré. A co to auto? Co to tady je? Ty jsi říkal, že to je ode mě? No, to je za 3 věci, no. A to jsem s 36 nebo se zetkem? Ne, z 36 to je. Ale to taky zjímá od dolů, więc to nám to nic nerozdružnice, ne? Á, dobré, to je dobré. Stavíme to, napadíme to sám. A i to jsem zrobil? Tak, no. O, k***a. Je to trošku promáčkle, no. A co s tím plánuješ, nějaké nové změny? Víš co, no na tomhle čas robíš to, bo vidíš, tu je celé, no. Nie, no, a i tu vidím, no. Vždy musím vyměnit, ale vydek je znovu. Aha, to jsem viděl na Instagramu. Vydek je znovu, no musí celé to napevno vyměnit, no to... A budeš dávat nový body jako, nebo? Tak, no. Takže celý nový. Tak, ode mě vlečí body, no a ty už od muska nový, ne? No to už z toho nic nebude, už to ruší naplně. No. A já jsem si všiml, že ty máš tu pěnu, tak, tak to je lepší? Nic dělá to. Ne? Ne, nedělá, jo? Ne, já jsem si právě říkal, že to je dobré a není. Ne, nie je to dobré. Myslím, že to bude lepší, ale to nie je lepší. Aha. A co si myslíš, jako, že to bude pevnější, jo? No, ale to tak nežává. Jak už tak zajebeš, to je tak, že to bude pevnější. No, no, takže nový body bude. Tak, no i máme tady celé ještě vedeš, je to už skončené. Aha. Ale máme tu taký systém ještě, že by bylo ticho. Jak by to ještě dobré. To je na Libros, dobré. Tak, ten... na Libros, vlastně, že budeme tylko... Klapka tam bude. Tak, nie, už je všechno OK, tylko bude přepínka na ten vydech, ne? Aha. To tutaj jest, víš, dvě šrubky. Je to, že budeš mít dva setupy. Tak, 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 no. No a to kde dostalo taky masakr na Librosu? Na Librosu, no. To na tom posledním, že, jak se jezdilo. Bo my na Librosu jezdíme vždycky třeba ve 4 a to je moc masakr, no. Moc no, masakr. Tak ten Libros je tam k tomu znaky, ale no celé auto musí být vybudované, ne? Bo to aha. Celé front je znovu, no i všechno praktičně. Já tam mám všechno taky, že? Aha. No ještě není moc nový, ale, no. Ale bude. No, a dobré, dobré. Dobré. A to jsi robil? Ne, ne, to můj kolega robí taky ještě, ne? Když bys potřeboval v dobré ceně, to... Fakt? To je dobré toto. To je super, ne? To je super, no. To je jediné místo, kde můžeš podnít a 3-6, ne? No. Bo za Prahy no. To nepodnět. Za Prahy ne, no. Za Prahy ne. To vypadá super. To vypadá super, no. To je super. No i z tyhle jsi taky sám, ne? Aha. Že máš taký jackpoint, ne? A je to fakt jako masivní. Tak, no. Takže na Libros se chystáš, že jo? No to říkám, ne? No. Musíš to postavit a pak to zase rozbijem. Takže tu máš garáž a tu aj robíš všecko. Dobré. Ahoj, panda. Jak se máš, dobré? Tak je to dobré. My se pandě dovezli bodykit na Lexuse, tak už je tam nahoře daný. A říkala, že ho bude do týdne montovat, tak jsem zvědavý. Saska? Dobré. Dobré, tak jsem zvědavý. Já jsem říkal, že jak ho dají tam, tak už ho nevytáhnu. Ne, to půjde. No a co tu vyrábíš? Ty děláš teda svoje produkty, jo? Tak, no tylko svoje generální produkty teraz. Mm-hmm. Tady máme adaptery do E36. Aha. To je spěrš omocování tady produktu. A tady máme nožní demotivace. Už finál, jasné. Pouští. Chceš to, či mohem mašiny pouští, aby se většinou najdeš. Jak chceš, jestli no. Ti chce? My s Odesou chystáme pro vás produkty, které budeme mít nějakým způsobem nadizajnované a budou i funkční. Takže chystáme různé raidové kity, chystáme takové speciální hydry, chystáme řadičky a spoustu dalších věcí, takže určitě se máte na co těšit, protože Odesa je mega šikovný v konstruování a takhle to vypadá, že se to dokončuje. A domluvili jsme se, že uděláme nějaký speciální design a nějakou limitovanou edici nějakých kusů. Už pofrčíme, takže se s tebou budeme rozloučit. Panda, měj se. Papa, ahoj. Jedem, opatruj se, vidíme se na Librosu, ať to tam můžeme rozbít. Dobré, beru tě za slovo. Takže vidíme se na Librosu. Tak, jsme doma. Já jsem řekl nejlepší, že přijdu v 8. Ty jsi řekl v kolik? Já jsem neřekl radši. Neřekl? Jsem řekl, že přijdu v 8, je 11. Takže topík, ale máme motor, ukážem si ho zítra za světla. A tak, takže, hej, já točím a ten gimbal je úplně někde jinde. Omlouvám se, moje kamera je trošku v treši. Omlouvám se a vidíme se zítra, zatím. Chtěl jsem vám natočit motor. A je zamčen. Ukážu vám, jak se jezdí na Hana, chcete?
víc? Je, ty to nevidíš, že ta čárka ještě není, vole, souběžná s tou druhou čárkou. Tak, Haník nám otevře dodávku. A ti vám ukážu ten šilník. Byli na stole, že? Šilník! Je tu. Je řádně očištěný, ale to si myslíme, že dělal týpek už. Už tam. Je tam větší olejová vana. Je to pěkně čisté, ale já si myslím, že to všechno dělal týpek, no. Je to prostě tak nějak dojelo, on to dal dokupy a to prodává. Takže tak. Ale měl by mi najít, kolik říkal, 60 tisíc nebo 70? 70, no. Což je fajn, což mi přijde fajn. Takže tady je nové srdce náhradní do Z-ka, které tam teďka půjde, než bude tam ten motor hotový. A jinak tam vlastně nic se nebude dělat. On říkal, že je to připravené na toto odpalit. Odpalit. Takže to odpalíme. Nestihl jsem vám dneska natáčet během vysílání, protože jsme tady měli frmol, ale jsem v Ocenova Karolina, určitě už jste to někteří zaznamenali, je tady studio Radia Fresh. A my jsme právě teď skončili, máme tady generálního ředitele, který je schovaný tam vzadu. Ale si, tady máme pana generálního ředitele, tady je můj kolega Nekros, čus Nekrosy. A máme spolu pořad Urban Xtreme, pokud jste si toho ještě nevšimli, tak co 14 dní v úterý, od 7 do 9. A furt bokem, jo, takhle, furt bokem. Od 7 do 9 a můžeš hladit 103.6 FM, zatím je to ten Ostrava a malé okolí, je to tak? Zatím je to Ostrava, jinak všude jinde aplikace, internet. Přesně tak. A budeme se snažit v tomto roce dostat se na Třinecko, Opavsko, ale slíbit to nemůžeme. Takže bude... Stát. Bude rozptyl. A takhle mimochodem si nás ředitelů plácí, aby jsme u něho vysílali, jo? Tak... jinak, jsme... Každé teďka. Jinak jsme s Nekrosem... Nekros drží dietu. Jo, jo, Nekros... Počkej, teď ho mám natočeného před chvilkou. Hej chlapi, já si nedám, já držím dietu, tyhle. A pak, hej, dej sem ten dort. Takže mám tě teďka, mám tě, mám tě. A to musíme poděkovat naší ranní kolegyni Marsi, která ho dostala k Valentinovi od jednoho z našich posluchačů a předních fanoušků. Fakt? No jasně. A my ho sníme. Tak sama nám to nabídla. OK. Děkujeme Marsi, děkujeme. Tak to si dáme. Každopádně dneska jsme tady měli Sergeje Barakudu, byl tady Grey 256 na telefonu a připravili jsme pro vás i YouTube kanál Urban Xtreme channel. A tam budete mít veškeré záznamy z rozhovoru a tady těch věcí. Takže pokud si budete chtít třeba poslechnout rozhovor se Sergejem Barakudou nebo s Vítěm Vavrečkou a s Randolfem, který tady byli minule, tak si to můžete poslechnout na našem YouTube. A já končím, protože si jdeme na ten dortík čeká. Výborný dortík. Hej, já mám opět dílej. Čus, vítám tě u dalšího dne. A dneska je... Čtvrtek? Čtvrtek je asi je, že? Čtvrtek. Je čtvrtek. A my jedeme na oběd. Jedem pro Hana. Daremko. Důležité. Důležité vybavení. Stáhli jsme šíbr. A jedem! Jedeme! Čus! Hlasím se, je večer. Je večer a my jsme na celním úřadě v Mošnově, protože už rok a půl, ne? Čekáme z Turecka na klíčenky, které jsme tam objednavali a brutálně se to zasekalo a museli jsme teďka, konečně to přišlo. A naštěstí, ale mají do 10, což je pro nás výhoda. Je 20:41 a my odsaď jeden a mějí do 10 a my jsme potřebovali nějaké číslo nové a tady ty věci. Nevím, jaké ty legislativní věci. Takže no, konečně... Hlavně to nefungovalo online. Jo, no. Funguje to online, ale nefunguje to. Takže jsme museli jet sem. Ale pan byl mega ochotný. A po roce a půl dostaneme klíčenky, které jsme objednávali. Takové ty textilní, jestli víte. Tak je konečně budeme mít, no. A... jsou unavení, ale já jdu ještě na kancel, tam jsou kluci a jdeme dostřihávat projekt s 36, takže si můžeme pár tam Jiřík dělá. A M-ko nám tam usnul na gauči a pachota, nevím, jestli tam ještě bude, to uvidíme. Takže takový fuck up trošku, co se nám stal a už ho máme konečně vyřešený.
salami. Bitch, I'm walking around like a zombie. I got a sword on my hip. And he pussy talk shit, he get his neck slit. Here we go again, hit the rap gang. Hooked on fucking bands, bitch, I'm in the fucking bands. Two say that ain't got no friends. Little pussy get his waist, but do not hit my bitch. I'm on my